Čtvrtý a pátý díl Bratrstva neohrožených ukazuje boje v Holandsku během operace Market Garden. Kodové jméno Market označovalo výsadkovou část operace a její pozemní část se ukrývala pod názvem Garden. Nejdříve si řekneme, z jakého důvodu byla operace vůbec naplánována, co selhalo a jakou roli v ní sehráli muži z Easy. Seriálová podoba jejich působení v Holandsku, které ve skutečnosti trvalo dlouhých 71 dnů, logicky redukuje. Na detailnější popis událostí by bylo zapotřebí stopáže celé minisérie. Jak Tom Hanks uvedl, zcvrkli jsme historii tak, aby vyhovovala našim potřebám a našemu účelu. Po průlomu v Normandii plánovali spojenci vyvíjet tlak po celé délce fronty, aby Němcům zabránili přeskupení. Plánovaný tlak však na začátku září začal postupně uvadat. Logistika začala váznout, jednotkám se nedostávalo potřebného množství pohonných hmot. Po rychlém postupu Francii byli spojenci zaslepeni přehnaným optimismem. Předpokládalo se, že se německá armáda začíná nacházet na hraně bojeschopnosti. Eisenhower se v důsledku tohoto optimismu a logistických problémů rozhodl opustit strategii tlaku po celé délce fronty a přistoupil k ambicióznímu plánu, který protlačoval polní maršál Montgomery. Měl to být poslední velký úder, který otevře cestu do německého vnitrozemí, chráněného Alpami a na ně navazující Siegfriedovo linii. Obranná postavení z 30. let se táhla od Holandska až po Švýcarsko a po invazi v Normandii byla dále posílena. Market Garden měla za cíl vytvořit předmostí za Rýnem a tuto obrannou linii obejít. Spojenci kalkulovali, že takto zvolený postup přinese nižší ztráty než průlom přes Siegfriedovo linii. Navíc by se vyřešil i problém se zásobováním díky holandským přístavům. Plánování operace Market Garden ale vycházelo z mylných předpokladů, založených na zmiňovaném přílišném optimismu. Přestože Němci po dobu 2 měsíců ustupovali a utrpěli velké ztráty, jejich odhodlání neodpadlo a bojeschopnost byla stále na vysoké úrovni. Během Market, výsadkové části operace, bylo úkolem 101. výsadkové divize seskočit v okolí Zon a Vechelu a zajistit tamní mosty. 82. divize pak měla získat mosty v Chráfe a Nijmegenu a britská 1. výsadková divize spolu s polskou parabrigádou měla udržet most přes Rýn v Arnhemu. Následně měla být letecky dopravena na blízké letiště celá pěší divize. Pozemní část Garden spolehala na rychlý postup obrněné techniky, která měla během 3 dnů dorazit do Arnhemu a vpadnout do vnitrozemí Německa. Vznikl by tak úzký 100 km dlouhý koridor, kudy se po jediné silnici mělo přesunout na 20 000 vozidel. Plán spolehal na 3 zásadní věci. Pozemní jednotky se nezpozdí, počasí bude příznivé a umožní další výsadky a hlavně spolehal na to, že německá reakce bude slabá. Ve skutečnosti ale selhalo téměř vše, co mohlo. Očekávaná slabá reakce se proměnila v odhodlaný odpor Němců. Už první den tak došlo ke zpoždění pozemních sil. Hlavní silnice 69 se táhla v rovinatém terénu okolo náspů a hustých pásů lesů, které poskytovaly skvělé pozice pro obránce. Pro nedostatek leteckých prostředků muselo být vysazení téměř 35 000 mužů rozděleno do 3 dnů. Počasí se druhý den operace zhoršilo a posily i zásoby přicházely se zpožděním. Některé dokonce nedorazily vůbec, což velkou měrou přispělo k neúspěchu. Ke všemu 82. výsadková divize nezískala most v Nijmegenu a britští výsadkáři kvůli poměrně vzdáleným přistávacím a výsadkovým zónám od cílů přišli o důležitý moment překvapení. To dalo obráncům dostatek času pro zorganizování efektivní obrany. V den, kdy pozemní jednotky měly slavnostně přijet do Arnhemu, teprve přejížděli most v Nijmegenu. Za městem však narazili na silný odpor, který jim zabránil v pokračování. V Arnhemu tou dobou byla situace už velmi kritická. Bez spojení a efektivního zásobování se výsadkáři v oblasti mostu museli zdát a zbytek držel západně od města malý perimetr bez možnosti úniku. Vidíme seskok, který je v porovnání s tím z operace Neptune až božsky klidný.
I přes velké snahy eliminovat protiletadlovou obranu se nad holandským územím dostaly svazy Dakot pod silnou palbu. Ze 428 letadel nesoucí muže 101. divize jich bylo 101 palbou poškozeno a 17 ztraceno. Čísla tak o něco málo převyšují ztráty z výsadkové operace v Normandii. Jakmile se muži po seskoku shromáždili, vydali se směrem ke svým cílům. Druhý prapor spolu s muži z Easy směřoval k městu Zon. Tam měl zajistit most přes Wilhelminin kanál. Poté měli pokračovat do Eindhovenu, kde se v 8 hodin večer dle plánu očekávalo setkání s britskými tanky. Palba 88. a následné systematické čištění ulic Zon jejich postup zpomalilo natolik, že Němci stihli most odpálit. Stavba provizorní lávky ze sloupů elektrického vedení a dalších trosek a její následné překročení se protáhlo až do půlnoci. První noc strávili muži v okopech u Bokt místo plánovaného Eindhovenu. Vlastně to ani nevadilo, protože samotná britská kolona stala na konci prvního dne u Valkenswaardu 10 kilometrů před Eindhovenem. V seriálu je příchod do Eindhovenu velmi radostný. Ukazuje davy vítajících obyvatel. Ve skutečnosti ale výsadkáře přivítala jedovatá palba německé posádky. Třetí prapor se snažil prorazit napřímo, ale silný odpor mu neumožnil postoupit hlouběji do města. První a druhý prapor město obešli z východu a vnikli obráncům dozad. Jakmile to Němci zaznamenali, snažili se uniknout obklíčení. 300 jich v bojích padlo nebo bylo zajato a Eindhoven byl osvobozen až v 5 hodin odpoledne. Bujaré oslavy tak propukly až v podvečer. Posléze začala ulicemi proudit britská technika. Její postup se zastavil v Zon, kde ženisté pracovali na opravě mostu. První tank překonal Wilhelminin kanál až další den ráno. Zatímco 506 zabírala Eindhoven, plukovník Cole z 502 padl v bojích nedaleko od města v okolí Bestu. Po náletu spojeneckých letadel na jejich pozice se vydal do otevřeného terénu, aby roztáhl signální panely. V moment, co pohlédl vzhůru na kroužící Thunderbolt nad nimi, byl střelen odstřelovačem do spánu. Tento jediný výstřel instantně demoralizoval celý prapor. Miniserie dále ukazuje boj v Nuna. Já tomu budu říkat asi Nuenen. Dnes to je severovýchodní předměstí Eindhovenu. Z toho, co vidíme, je znát, že autoři popustili úzdu fantazii. Německá kulometná pozice na střeše je naprosto nelogická a nenabízí možnost úniku. Proč nezvolit okno pod nimi? Jakmile by situace začala houstnout, kulometný tým, na kterém stála německá pěchotní taktika, by se mohl stáhnout a bojovat dále. Ledabyle zamaskovaný Tiger s lámou, číhající za budovou, se efektivně zbavil svých silných stránek. Místo boje na velkou vzdálenost zvolil boj výhodný pro nepřítele. Záhy v zástavbě vyskočí Jagdpanther, který díky fixní pozici kanonu vynikal především v přepadech z velkých vzdáleností. V tomto boji Němci postrádají selský rozum, znalost vlastní techniky a jakýkoliv náznak taktiky. Ve skutečnosti měla v Nuenen rota Easy spolu s 16 tanky 44. královského tankového pluku odříznout ústup 107. pancéřové divize po jejich selhaném útoku na nyní už opravený most v Zon. Před městem spojenci narazili na ukázkový přepad. Dostali se do palby tanků ze 3 směrů z velké vzdálenosti a brzo se přidali minomety. Palba vyřadila 2 britské Shermany. Jedním z nich je tento. 107. pancéřová divize tehdy disponovala 36 pantery a několika štugy. Žádný Tiger tak v Nuenen být nemohl. Několik družstev sice postoupilo ke kraji města, brzo na to ale muži ustoupili, aby koordinovali nový útok s rotou F. Společný útok byl se stmíváním nakonec odvolán. Druhý den se Němci na rozdíl od toho, co se odehrává v minisérii, stáhli a Nuenen byl osvobozen bez boje. Předpokládám, že tvůrci záměrně zprůměrovali několik dní bojů okolo Vechelu a Udenu a přetvořili boj v Nuenen do fantasy střetnutí, aby mohli ukázat esenci boju v Holandsku. Tvůrci si bohužel neodpustili scénu s britským tankistou, který odmítá střílet na cíl skrytý za budovou.
Chápu, že seriál byl točen pro americké publikum a je lákavé udělat z Britů stereotypní naškorbené popíječe čaje, kterým chybí americká dravost, ale po onom zákazu ničení civilních objektů není v žádném dostupném zdroji ani památky. Would you like a cup of tea too, mate? It's all instinct. I believe you, but if I can't see the bugger, I can't bloody well shoot him, can I? Pátý díl nás bez nějakého uvedení přemysťuje do oblasti zvané jako Ostrov. Neholandský divák nemá šanci znát tamní geografii. Ostrov je pruh země ohraničený kanály mezi Dolním Rýnem a Válem, západně od Arnhemu a Nijmechenu. Kvůli velké vodě byly na mnoha místech navýšeny náspy, zabraňující zatopení celé oblasti mezi řekami. Od událostí z minulého dílu navíc uběhly 2 týdny. Tuto dobu rota Easy strávila bojem v okolí Udenu a Vechelu, kde se německým silám podařilo několikrát získat kontrolu nad životně důležitou silnicí vedoucí do Arnhemu. Po teleportaci v čase a prostoru nemáme vhled do základní taktické situace. Plnému pochopení toho, co se během 5. dílu děje, nám seriál nedodává dostatek informací. 3. prapor byl zakopán v blízkosti Ophousde, 2. u Randvechu, kde bránili sektor u břehu Dolního Rýna. Ostrov byl nejsevernější území na frontové linii, které spojenci zuby nehty drželi a odvraceli zde německé protiúdery. Brzo ráno spustila 363. divize Volksgrenadiers útok na Ophousde v rámci protiofenzivy, která měla získat zpět Nijmegen. 5členná hlídka 2. praporu to ráno objevila východně od Randvechu pozici nepřítele. 2 roty za pomoci přívozu překonaly řeku a hodlali provést diverzní akci, aby zmátli spojence v oblasti. Následný sled událostí je popisován poměrně věrohodně až do bodu útoku na Podáky. Zde je silnice na valu, u kterého byla v příkopu na louce roztažená rota E. Zhruba 300 metrů od nich se nacházela vyvýšená křižovatka, kde několik hodin předtím došlo k eliminaci kulometného postavení objeveného hlídkou. V okolí křižovatky byla očekávaná pozice nepřítele, jelikož se během noci přestřelovali. Winters věděl, že není v dobré pozici pro obranu. Navíc se obával, že s přibývajícím světlem Němcům brzo dojde, že mají početní převahu a mohou je v klidu obejít po druhé straně valu a vpadnout jim dozad. Jinou možností bylo převzít iniciativu a zaútočit jako první. Dým nesignalizoval útok, ale spouštěl krycí palbu kulometných družstev, které pálily na hranu valu. Všichni tak vyběhli zároveň. Muži tu a tam zakopávali o ostnatý drát, což je zpomalovalo, zatímco Winters běžel jako o život. I was running faster than I ever ran before in my life. My men were moving so slow, I couldn't understand it. Clancy Lyle uvedl, že Winters byl na rozdíl od toho, co vidíme v seriálu, jen 3 metry před nimi. Jakmile se Winters přiblížil silnici, zpoza druhé strany vykoukl Němec s hrůzou v očích. Byl očividně na hlídce a měl dávat pozor, aby je nikdo nepřekvapil. Hodil po Wintersovi granát. Ten mu pohotově vrátil jeden ze svých, ale uvědomil si, že nesundal pásku, kterou si dával přes vrhovou pojistku. Ta zabraňovala častým nehodám, ke kterým docházelo při nechtěném vytažení dopravní pojistky granátu. Winters vyskočil na silnici, aby unikl výbuchu a eliminoval Němce střelbou. Velká skupina mužů v šedých uniformách se kryla před palbou kulometů vpravo u valu. Jakmile Winters s ostatními začali pálit jejich směrem, zareagovali zmateným úprkem v řece. O 100 metrů dále se začali přes val rojit další muži, kteří nevědomky vpíhali do palby. Winters vyčkal na posily z F-ka a pak se přískoky snažil dostat k přívozu, aby Němcům znemožnil únik. Cestou se ale dostal pod silnou palbu a raději od pronásledování upustil. Při cestě nazpět se u křižovatky setkali s efektivní minometnou palbou, která zranila okolo 10 mužů. Předmostí útoku bylo po několika dnech tvrdých bojů zlikvidováno a rota Easy poté trávila zbytek času v Holandsku na různých místech ostrova, dokud nebyla vystřídána ke konci listopadu kanadskou pěchotou. Garnier se ke konci 5. dílu z čista jasna vrací z nemocnice a divák ani neví, kdy a kde byl raněn. Ke svému zranění přišel v polovině října na ostrově.
Při prohánění ukradené motorky byl trefen odstřelovačem do nohy. Z nemocnice v Anglii se pokusil několikrát utéct, aby se dostal zpět k jednotce, za což byl degradován na vojína. Během polního soudu hrozil, že bude utíkat tak dlouho, dokud se mu to nepovede. Jeho řeč musela zapůsobit. Týden poté byl odeslán k jednotce, která v prosinci odpočívala v Mormelonu blízko Remeše. Proč ale utíkali vojáci z nemocnice? Čím déle tam byli, tím rostla i šance, že se navrátí v rámci divize do nějaké jiné jednotky, která měla menší naplněnost. Poslední věc, která mi trošku vadí, je vykreslení nováčků. Místy to působí, jak kdyby neprodělali žádný výcvik. Nic neví a působí trošku zmateně. Nově příchozí poručík Brewer je v Nuenen zobrazen jako trouba, co prosí o zastřelení. Byl střelen už v Eindhovenu, když vedl své muže ulicemi. Se svými 2 metry, pouzdrem na mapu a dalekohledem přitáhl více pozornosti, než by si přál. Brewer byl ostatními považován za mrtvého, nicméně díky pomoci civilistů své zranění v oblasti krku přežil. Winter s Heiligerem se při obchůzce pozic v seriálu stali terčem nervózního nováčka. Tato střelba sice proběhla, ale poručík Welsh měl noční důstojnickou návštěvu mužstvu ohlásit. Na to, jak si zapomněl. Po zašustění křoví se mužům v okopech navíc nedostalo na výzvu žádné odpovědi. Heiliger totiž zapomněl heslo. Po krátkém tichu se nadechl, aby něco řekl, když v tom zazněly 3 výstřely. Byl zasažen do ramene a nohou. Winters vyvázl bez škrábnutí. Heiliger byl z nemocnice propuštěn až v roce 1947. To je pro tentokrát vše. Příště se uvidíme v Ardenách.